Dobrý den. Máme 25. narozeniny jako Člověk v tísni. Je to jako včera, když jsme začínali na národní třídě v roce 1992. A přitom je to samozřejmě kus života. Já jsem ten život s Člověkem v tísni spojil. Nešel jsem ani do biznisu, ani do politiky. A určitě toho nelituju, protože to, co jsem zažil, to, co mám pocit, že jsem pomohl udělat tolik kolegyň a kolegů, kterým jsem pomohl vyrůst a začít to dělat se mnou, tak je obrovská, úžasná zpětná vazba. Vy, kteří přispíváte na skutečnou pomoc, jste pro nás strašně důležití. Můžeme s váma vlastně vždycky počítat. Víme, že vaši podporu máme, můžeme díky tomu začínat nové těžké věci v rozvojových zapomenutých zemích. Chtěl bych vás poprosit, abyste s námi zůstali a abyste se zamysleli nad tím, jestli ve vašem okolí není někdo, kdo, když mu řeknete svoji zkušenost, tak by třeba byl podobným dárcem, jako jste vy. Je to pro nás důležité, můžete mu třeba přeposlat to video, které je takovou procházkou tou historií těch 25 let. A pokud se tak stane, tak je to pro nás velká pomoc, protože každý dárce, který přispívá na skutečnou pomoc, tak nám samozřejmě velmi pomáhá. Děkuju vám moc. Thank you.
Thank you.